Ptám se vás, pane Petře Linharte, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou Kristýnou Kováčovou a berete si za svoji zákonitou manželku. Ano. Děkuji vám. A nyní se táži vás, slečno Kristýno Kováčová, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Petrem Linhartem, a berete si ho za svého zákonitého manžela. Ano, beru. Děkuji. Wider than a mile, I am crying.